podívat. 31. prosince zrovna na Silvestra vystupuje ta MC Gunny. Yeah, taky Jamal. Je obnova Freeu. Oh, Battlefield bude vystupovat tyhle tracky. Battlefield bude v plasti kurva huličpeky. Budou tam kozy, bude tam chlast. Budou tam prostě my dva Jamal a to bude bast. OK, znáš nás, brácho, my teď budeme vystupovat jedno kápo, bude tam ženský chlas a taky fet, co chceš, brácho, zažij hardcore rap. Yeah, hardcore rap bude v plavce 31. Je mi jedno, že si budou myslet, že jsem jméno. Já jsem Jamal a nestydím se za to, vedle mě stojí Gany, budou tam velký znady. Já už 31. tohle upoutávka, přijďte se podívat, budou tam velký bracha, budou tam brachové, budou tam kundy, budou tam je a taky buďte špeky, že? Jo, vy jste se podívat na to, co chcete poslouchat naše tracky a pak nás hodnotit, že? Toto je první vystoupení naše crew a můžeš nás znát, brako, potom nás čekovat, pozdravit, ruce dát dohromady, kámo, toto jsme my a Jamal, ty kápo, nikdo nás nezastaví, my jsme jedna rodina, teď jsem si prděl za vám a nestrdil ani hlava, je? Rodina, MC Puže, prej jsem rodina, je mi jedno, co si po mně myslí, ukážu mu, že jsem pravý MC. Ukážu mu, že mi jedno, že má akorát mezi máme velký jméno. Tady bude Jamal a ukážu mu, co je ve mně. Tady je Jamal a ukážu, že nejsem na dně. Tady je Jamal a kurva taky Gany. Ukážu vám, že my jsme drsný bráchové. Lidi, můžete se přijít podívat. Placka mezi náma G29. Skoro 2010, yeah. Nový rok, nová flow, nová krev, to je bracho. Nový Battlefield a Battle dávat budem dávat tracky a k tomu taky freestyle. Budem dávat špeky a budem prostě fetný, je mi jedno, že prý jsme jenom zase mi smažky. Jo, Jamal Gany, Battlefield. Battlefield. Ok. Battlefield. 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 Jo.